Indián má toho pro vás více. Nudíte se? Nemůžete se už dočkat dalšího dílu Indiana? Staňte se fanouškem přímo na Facebooku, kde s námi můžete diskutovat a také vidět exkluzivní videa. Nebo si můžete krátit chvíli na stránkách pořadu v sekci Indian Extra. Nebo je libo něco světoznámějšího? Indián je také na YouTube. Staňte se fanouškem i tam. Tak na co ještě čekáte? Buďte v pohodě. Indiana můžete mít kdykoliv.